Příčinou toho je špatná příprava. Já myslím, že to všichni vidíme tady v Poslanecké sněmovně, když se podíváme, že jedinou věc, kterou vládnoucí koalice vlastně dokázala tady na půdě parlamentu, jak předejít tomu, aby kolegové někteří dodržovali vládní opatření o nošení roušek, tak jedinou věc, kterou jsme tady dokázali, je postavit takovýhle plastový boxík. Naprosto nezvládnutá situace, nevymahatelné právo a pro ty, kteří tady berou poslanecké platy, platí úplně jiná pravidla než pro občany, kteří dostávají na ulici pokuty, když nenosí roušku proti nařízením. Děkuji za slovo, pane předsedající. Já bych chtěl reagovat na pana předsedu Michálka, který tady plamenně řečnil, jak tady některý poslanci porušují nařízení a tak dále, že jsou nějaký nadlidi a nemají za to postihy. Já bych vás ujistil, že těch postihů mám tolik, že pošťačka, která chodí k nám, nosí poštu, házejí do schránky nebo ji předává manželce, tak si myslí, že jsem největší pirát silnic, že jezdím tak rychle, že mám tolik pokut, že jo, manželka ji to nevysvětluje, to je úplně jedno. Takže dostávám pokut jako každý občan, který porušuje vládní nařízení a já je porušuju z radosti. A druhá věc, to bych vysvětlil tady pro diváky, jak neustále média lžou, že poslanci Volný a Bojko sedí v nějakém akváriu. Tak ať se přijdou podívat, natočí si, kdo sedí v tom akváriu. Tak nelžete spolu s médií, díky. Tak, nyní vystoupí poslanec Lubomír Volný. Přednostní, no, ne, faktické poznámky nejsou před přednostním právem. Ne, faktické poznámky mají přednost před přednostním právem. To je bohužel v souladu, nebo je to v souladu s jednacím řádem, ne, bohužel. Jo, pardon. Ne, já už jsem ty faktické poznámky, pane předsedo, četl tady opakovaně pořadí. Jo, jste, jo, jenom férově jsem čtyři dopředu ví, že jsou na faktický. Takže prosím, pan poslanec Volný, 2 minuty. Takže nejdřív, ahoj Lubošku, tatínek tě miluje. No, papa. No a potom tady k soudruhům, bolševikům, pirátům. On Klement Gottwald taky lidem sliboval, že jim nevyvlastní jejich živnostní a že se nebude znárodňovat. A vy jako novodobí komunisti bolševického stalinistického typu pochopitelně lžete svým budoucím obětem, že je nebudete okrádat. Ale vy už to máte naplánováno a přesně na těch univerzitách v Americe jste se to byli učit. Na těch univerzitách v Americe, pan Ferjenčík by mohl říct, na těch univerzitách v Anglii a podobně. Tam vy se to jezdíte učit, jak tady té svobodě a demokracii zakroutit krkem. Jako kdysi Kléma se to jezdil učit do Sovětského svazu, tak vy se to dneska jezdíte učit do bolševických Spojených států, kde přesně ty oblasti, ve kterých lidi jako jste vy, piráti, zelení a podobná antifa a podobná další svoloč, už dneska vládnete. A těch států není úplně málo, a jeden z těch základních rysů, které ty státy mají, je ten, že lidé, kteří mají nemovitosti a nemohou tedy neplatit daně, jsou prostě tím systémem znásilněni tak, aby museli sponzorovat vaše kamarády feťáky, ty, kteří vám pomáhali na té klinice dál šířit slovo pirátské. Takže ve Spojených státech je naprosto běžné, že lidé, kteří mají nemovitosti, platí dneska vyšší daně, než když si platili hypotéky, proto aby mohli sponzorovat to, co vy tady chcete teďka zavést, to jsou ty koutky svobodného fetování. Takže ti narkomani ve Spojených státech nedostávají jenom ten prostor a veškeré vybavení, ale prostě dostávají úplně všechno. A platí jim to právě ty babičky a dědečkové, které vy okradete o veškerý jejich majetek. Protože tady teďka, dneska lžete, jako když si lhal Klement Gottwald a skončíte úplně stejně jako oni. Pokusem o masovou vraždu. Čas.